Říkal, můžeš to... Tak pojďme podpoříme! Dobrá snaha, kámo. To si zaslouží potlesk, ale. Bude prostě dokola. Takže máš ještě jednou. Počkej. Co jsi říkal? Tak to bude pěkný. Věcujeme! Pořádně lidi! Je, škoda. Je. Nevadí. Dáme kamu! Jej! Škoda. Jako celkem dobrý, ale stejně by to šlo víc, ne? Je slabý, Pojďme zase, ne? Uvidíme, co dál. Počkáme. Pozor, pojďme nahoru! Jej, stoj si! Ne. Ale ten kremeříš tady furt neslyším. Že? Oni jsou úplný sráči tady nebo co? Vy jste všichni spálení na lemenách jak já? Tam ten bodec vypadá dobře, počkej, lej hrudní. Takže soustředit se. Jo, to jdeš ty. Jdeme na to. Pojďme. Yeah! Miloši, dávej! Pojď! Yeah! Škoda, tam. Miloš! Jakou prasárnu tam bylo. Yeah! Tak jeď. Minuta ticha. Stánky tady nosil, tady třeba druhá. Ale to bych kávu ještě dal 2 pokusy. Já to viděl v NHL, pojďme! Yeah! Tak dávej kamu! Yeah! Moc cestí! A teď jsou tam cestí! Pořádný kozy!